Plňovali jsme takový formuláře, kam chceme na vysokou školu. No, ty přihlášky jsme dali do ředitelny. No, nadešel čas a všichni šli k přijímacím zkouškám. Já jsem nešel nikam, nevěděl jsem proč. No, nejste pro lidově demokratické zřízení ty nejlepší. Tak když si to odbídete někde jako v dělnických pracech, tak vás pustíme pak třeba na tu školu. Můj táta byl architekt a pracoval někde v projekční kanceláři v Severočeském kraji v Lovosicích. Tak říkal, tak pojď k nám na stavbu. No, tak jsem šel do Lovosic na stavbu a tam jsem dělal jako dělník. Dělníci ke mně byli úžasní, bezvadní, protože se hrozně divili, že jako absolvent ty 11letý střední po gymnáziu jde dělat pomocný práce na stavbu. Táta chtěl teda, abych šel na architekturu, že jo. Tak jsem se hlásil znova na tu architekturu, zase nic. A ta kolegyně mýho táty říkala, prosím tě, nehlas se na architekturu, tam jsou taky ještě takový divný poměry, zkus to na nějakou uměleckou školu. Tak jsem si vymyslel teda tu akademii. Na akademii jsem se dostal. A to už byl pak úplně jiný život. Já jsem spíš inklinoval ke komorní malbě. Tam jsme měli spolužáky v ateliéru i ze Slovenska. A já už jsem tenkrát jako opravdu přemýšlel o tom, protože po třetím ročníku jsem mohl jít na speciální školu malířských technik a restaurování, což se mi jako docela líbilo. No a když jsem chtěl jít teda na tuhle školu, tak už jsem v tom čtvrtém ročníku měl nějaký takový průpravy, že jsme dělali kopie v obrazu a nástěnné malby. Když jsme udělali nějaký úkon restaurátorský, tak se musel zdokumentovat. No tak jsme to fotografovali, tenkrát byly expozimetry, jestli to vyjde, nevyjde. No a museli jsme teda každý jít do temné komory, vyvolat film a prohlídnout, jestli to vyšlo. Když to vyšlo, mohli jsme pokračovat. Když to nevyšlo, museli jsme znova. Bylo to hrozný zdržování. Národní divadlo jsem dělal, ale to bohužel o tom byl natočený film, tak to ještě jenom povídání. To jsme s kolegou dostali za úkol zrestaurovat takový ten cyklus ženíšků, co je na stropě nahoře. Původně to ženíšek namaloval na klenbu, ale Národní divadlo vyhořelo. Takže pak už nezbývalo nic jiného, že to namaloval na obrazy, na plátně a ty se přilepily teda na tu klenbu nahoru. Bylo to zajímavé, protože když byla tak oprava, tak Národní divadlo chytlo znova. Tam dělali nějaký dělníci na půdě s polystyrénem a chytlo to. No, ale oni byli poučený už, tak ten krov je ocelový, tak zaplať pánu za ty dary. V Duchcově opravdu prostřelený obraz. Já někde mám i tu kulku. To bylo za druhé světové války, tam pracoval nějaký německý restaurátor a když zjistil, že od Stalingradu už to jde cugrund, tak se zastřelil. Prostřelil ještě i obraz od Reinera.